Batmanová dovolená ve Vietnamu. A pane, dobrý den. Nechcela byste naše porcelán vietnamský? No, kde je vyrobený? V Cíně, víte? Jo, dobré, tak toho jednoho Vietnamce, prosím. Však hej, 120, víte? Dobré. Pane, já myslela porcelán, a ne Vietnames. To je zase den. Rodinu jsem doma. Doma? V Cíně? Tam jsou být fakt chlapáčký výlet. Představuju vám vaši novou chůvičku. A dobrý den, Sína nikdy nebyla hezcí. Dujten ten vůhogan, šusí mosi, kumpá fobosi, bombonam bobon foboga, 6letní závitíší kusy. To jméno mé. To je fakt chlapáčké jméno. Zkráceně Gáďo. Tady to je moje kočička Čuminka. Košička, tu já udělám na pánvice, rád vám ji udělám na pánvice. Usmažím ji. Jaký koření byste chtěli? Gyros? Čínské koření? Tikka masala? Bando, rád vás zase vidím, čau líbo. Já jsem Aneška. Hele, jsi nějaká nová, ne? To je díky, že jsi všimnul, mám nový tetování. Dobře, ty cyklistka. Vždycky jsem napsána ve scénáři a nechci mít problém s policií. A čau, degešáci? Ej, co to máte s držkou? No, to byl dlouhý příběh. Uholiče. A proč mě to štve, ty vlasy? A ať nás to úplně změní. Jasán. Tak, dneska to máte oba za kilo. Líbuško. Čau, co potřebuješ? Svolej všechny. Kam? Do bazénku. Kolikátou? Na 3. OK. Všichni jdeme do bazénu. Jo, to líbej chlap. Jak jistě všichni víte, mám narozeniny, tak mi kupte dary. Ne z lásky, z povinnosti. Konečně příležitost k podělku. Jo, se těším. Všiml jsem si, že Batmanovi chybí žena. Od mého příchodu mi přijde, že líbá být víc chlap než žena. Tak jsem mu přivedl svůj sestřenici z 5. kolene. Sehnal jsem ji na vánočním jarmarku v Hanoji. Je sladká jako letní závitky, fusí holí pouze 3krát do týdne, fitko každý den, 3krát. A bysáky má tak velké, že nemůže otočit hlavu na stranu. Jmenuje se Pavel Dvořák, za svoboda, bombonamboro, toto risotto a ňoňuňo. Čau, já jsem Pavel, líbezná a stále přitažlivá slečinka pro vašeho broučka. Já jsem koupil Batmanovi chlapáčkou kuklu a řetěz, protože ji ještě nemá. Mu dáme čuminku. Jako jak přítelkyně a stálá milenka jsem se rozhodla mu darovat dárkový koš, ve kterém je vše, co potřebuje a má rád. Poslední dobou jsem si povšimla, že má poněkud seschlé rty, takže tam má balzam na rty. Tam má nějaké vitamíny. Jako dárek jsem se rozhodl mu věnovat oko na řetězu, protože jsem si všiml, že ho ještě nemá a hlavně nemám čas schánět takhle narychlo dárek na eBay. A za šílenou by to doručili až do 14 dnů. A Alzaboxy jsou nelegální. Líbo! Ano, zapomněl jsem si uspořádat velepařbu. A co potřebuješ? Aby si do 3 minut udělala. Díky. OK. Klasika. Já líbo. Koš. Čuminka v hlavě. Já šálo, díky, takovýhle otroky ještě nemám. Bando, díky za dárky. Ale Gadžo, ty jsi mi nedal. Počkejte. Zapomněli jste na můj dárek. Co pro mě máš, Gadžo? Mám pro tebe svůj sestřenice z 5. kolene. Je líbezná, svalnatá, trochu chlupatá, ale holí se, neboj se. Koukaj na ní. Čau, já jsem Pavel. Víš, kolik váží lední medvěd? To teda nevím. Dost na to, aby mezi námi prolomil led. Jsem rád, že jsi dostal takovou buchtu. No, to s tebe udělal já konečně pořádného chlapa. Chtěl jsem ti to říct z očí do očí. Poslední dobou je to s tebou bída. Už ani ty Barbie filmy nesledujem. A co ti na to řekne Líba? No, Cítím konkurenci. V příštím díle uvidíte.
Pojď do ringu, ty koště. Ti zlomím všechny hnáty. To bude fakt chlapácký dámský souboj. Bride, přišlo na vás obvinění na sociálku. Ale co ten dělá Dášenka? Zapojte Dášenku, prosím, do příběhu.